Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Kapitola Objemy a povrchy, příklad číslo 16. Konvexní čočka se skládá ze dvou kulových úsečí. Rozměry na obrázku jsou uvedeny v milimetrech. Vypočítejte její hmotnost, je-li hustota skla, ze kterého je vyrobena, 2,5 gramů na centimetr krychlový. Označíme si důležité údaje v zadání. Máme vypočítat hmotnost, je-li hustota skla ρ 2,5 gramů na centimetr krychlový. Rozměry čočky jsou uvedeny na obrázku v milimetrech. Při výpočtu využijeme vzorec pro výpočet objemu kulové úseče V rovná se pi krát V děleno 6 krát závorka 3R na druhou plus V na druhou, kde V je výška kulové úseče a R je poloměr kulové úseče. A dále využijeme vzorec pro výpočet hmotnosti M se rovná V krát ρ, kde V je objem a ρ je hustota. Celou čočku si rozdělíme na dvě části, na část o objemu V1 a na část o objemu V2. Celkový objem se potom rovná součtu jednotlivých objemů. V1 i V2 má tvar kulové úseče. Zde v rámečku je rekapitulace údajů. Průměr kulové úseče vidíme na obrázku, označíme D, 60 mm. Odtud můžeme vypočítat poloměr kulové úseče 30 mm. V1 bude výška horní kulové úseče 5 mm. V2 bude výška dolní kulové úseče 8 mm. Hustota skla ρ 2,5 gramů na centimetr krychlových, V1 objem horní kulové úseče, V2 objem dolní kulové úseče a máme vypočítat celkový objem V a potom hmotnost. Nyní vypočítáme objem horní úseče podle vzorce V1 rovná se pi krát V1 děleno 6 krát závorka 3R na druhou plus V1 na druhou. V1 je výška kulové úseče a R je poloměr kulové úseče. Dosadíme pi krát V děleno 6 krát 3 krát poloměr je 30 na druhou plus V1 5 na druhou celkem 7134 mm krychlových. Obdobně vypočítáme objem dolní kulové úseče V2 rovná se pi krát V2 děleno 6 krát závorka 3R na druhou plus V2 na druhou. V2 je výška dolní kulové úseče a R je poloměr kulové úseče. Dosadíme pi krát V je 8 děleno 6 krát 3 krát 30 na druhou plus V2 je 8 na druhou celkem 11577,8 mm krychlových. Celkový objem je pak dán součtem jednotlivých objemů. Dosadíme V1 z předcházejícího výpočtu 7134. Obdobně V2 z předcházejícího výpočtu 11577,8, celkem 18711,8 mm krychlových. Tento objem převedeme na centimetry krychlové. 1 cm krychlový rovná se 1000 mm krychlových a vyjde nám objem V se rovná 18,712 cm krychlových. Na centimetry krychlové jsme převáděli objem proto, že hustotu máme zadanou v gramech na centimetr krychlový.
A nyní již můžeme vypočítat hmotnost čočky podle vzorce M se rovná V krát ρ, kde V je objem čočky a ρ je hustota skla. Dosadíme do vzorce, V jsme vypočítali, je 18,712 tisícin a ρ je hustota skla ze zadání 2,5 gramů na centimetr krychlový a vyjde 46,8 gramů. Hmotnost konvexní čočky je 46,8 gramů.